Sta mere, total scam. Však ja patrí kontakt a dobře. Co to piči dělá? Já vím, že tam je týpek. Kurva, tady to je v hovnech. OK, to bylo rychlý. No tak pozor, ale tak to byl totální destroy, kamaráde. Pozor, pozor. Pičo. No! Ojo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 j
prosím dal nějakou hlavu, kámo. Jako lepší. I když je pravda, že myslím, že to... Že... Nejsem si jistý, já myslím, že ocel se mě taky nedávno ptal, jestli mu stáhnul Google na iPhone. Ale nejsem si jistý teďka. No to možná myslel trošku jinak, ale... Nevím. Kamoráně, je mi tě líto. Ten týpek se musel zesrat. Ten týpek se radši musel fully zesrat, ti říkám. Škola, cancer. To jak hraješ arény, je mi zle. Tak jo, tak já budu hrát jako hodnej hráč, jo. Ale až budu pořád v lobby a cípat na to, co dělám, tak si pak nesvížím. Proč mě nebudeš sledovat? Protože nemáš 4 suba. Zatím zajímají fighty. Ne, jako sorry, ale Safari fakt používá úplně každý dosáhl na mobil. Na iPhoneu. Jsem měl taky splash, co mají všichni za loot. Nevím, kdo spíš na čo to mara. A přestal jsem rád pumpa, když jsem žádnou dosáhl nenašel od landingu. Jo. No jako fakt všichni používají Safari, protože tam prostě není jediný důvod ho nepoužívat, lol. Dosa je to úplně to stejný jak Google prostě, jakože úplně. Akorát to prostě vypadá jinak. No vidíte? Teď mě to nezabilo, když jsem pustil to pavučinu. Pičo, a Markton se jak retard co nobude hádat. Yes, já miluji té party. Tipkovi jsem nechal jedno a dostal té party. Nice, super. Já ještě na ní můžu třeba cítnout, na to, komu jsem nechal jedno, to by bylo taky nice. Víc splashů, ještě jeden, dáme ještě jeden, nebo ne? Ještě Frankensteina, ještě je cancer, ty pičo. Tak čau, já zase jdu, no. Tak jsem dvakrát hitoval týpka na jedno hápko a zase jdu do píče, bohužel. To je mi líto. Čau, kokora. Čau, Marta. Ty kurvo, jak jsem teď za tebou jenom, co je? Ježiš, dobrý, stejně tě pušnu, co děláš? Kurva.
mě tam nepostaví. Kámo, to kolik lidí má zase splashe? Každý koho fightím splashe, ty kokot. Má tam zeď? Nemá, ne? Já jsem nejhorší, kámo! Ježiš, já budu totální bullet a pak všechno misnu do píči. Až se mi řekni, že utíká. No počkej, já utíkám, když to tady tak vidím, ale... Vem to! No wait, další third party, let's go! Kamo! Tak však někdo umřel! Já vůbec nevím, co se děje, letí do štíhlaře. Kámo, prosím, umři! Legit, já nevím, to si to tolik. Ne, kolik máš splashů? Kámo, to je konec! To je konec, legit! Kolik jich má? On má ještě 4? Co? Kámo, že ten týpek měl legit 14... 18 splashů měl. Oh shit. Ne, já to čouknu, jdi do píči. Prosím, nebyl fajtit do high limitu, děkuji. Kamo, já legit myslím všechno. A ty typci mají do... Kamo, nepodkopávej mě, ne. Odkope to nebo... Já jdu dolů radši. Co mu říká, že ty hři se bavu, brad. Jako Martina, díky Davovi, že gifnul 10, tak vůbec píšeš do chatu, takže bych asi držel píču, víš co? Nebo mám to chápat, takže urážíš Davea a mám mu říct, že ho Martin uráží. Kam to, jak je vysoký build fight? No, tak to nebylo moc dobrý. To nebylo vůbec dobrý, kurva, to co jsem zrobil. Je hnula Pink Warrior, nazdar. Hraješ to jak kapy? Však jinak, jak jinak to mám hrát? Já půjdu pušát týpka mimo zónu do píči, ne? Aha, super, tak tohle banger ovšem, ale... Tak teď se ani nestihnu dát splashe přes season 2 X, nebo jak se to... Ježiš, jak mě to mohlo vyš... Kamo, ty seš dog shit. Jak mě to mohlo být, když jsem misnul, pane bože, ty seš nula. Já ho doslova misnul, když... Kamo, já jsem dneska netrfil ani jeden čat s zbroky, mám takový pocit. Reálně bych jim měl rovnou zahodit. Já to byl hodně smart play, mě přisad do boxu, no. Ok, kde je ten last? Kde je ten týpek? Je
V zóně někde, pode mnou. On tam fakt jde. Tak jsem mu nedal třeba ani jeden hit do toho buše, mi řekni. Schválně, kde jsem věřkal opět na dálku. Řekl bych, že pořád je dost decent. GG, na tej win.